Takže vítejte u našeho prvního pořadu. Jaký jo? Talentmány. Takže provedeme vás naší show, super show. Tady o tý. Budeme nový Metin budeme tady. Jasně. Takže samozřejmě to si nainstalujete podle svýho, jo. Já na vás seru, takže vám vidět nebudu. Jo, tak dáme dokončit, ano? A spustíme. Chyba! Kurva! A teď! Takže teď to vymažeme! Tohle půdoby, jo. Tak. Podíváme do této super programu, kde máme triliardu věcí. Tak nainstalujeme nějakou novou pičovinu. To je kokotina, ty vole. No kurva. Tak. Flygon by na nás byl spokojený s námi, no. Bude. Tomu nevěřím, to dny. Takže my budeme začínat hrát asi Minecraft, vole. Já si zvýším vyhodit ten komp, vole. Pičo, vole, vypnem to. Tak. Tady je Skype, tady je pěkný kokot. klouček. Kluk, hubenej. Pustý. Jdeme na internet. Víte co, já seru. Čus. Bye.